česno, divočina, hrboplot, medný váček, pilový košíček, natřásavý taneček, ale taky matičky a trubcové. To je úžasný, úžasný, jak vznikly. Já považuji ten včelí organismus za něco posvátného. Včelí úl je jeden celek, jedna celá bytost. To asi velké množství malých duší. Když jsme si tu včelu z té panenské přírody přitáhli domů, tak se musíte o ní postarat v tom smyslu, aby přežila do budoucna. A to je lidem úplně jedno. Proto se snažím jim dělat hezký úly. Takový, ve kterých bych sem chtěl bydlet já sám. Že nikdo bydlet v paneláku nechce a přesto to těm včelám stavíme. Ve chvíli, kdy my jsme z nich udělali továrnu na med, tak to začaly problémy. Oni to ty včely takhle nechtějí. Prostě začnou úplně mizet, že jo? Tam nesmí nikdo podvádět. Všichni jsou si rovní. Rozhoduje tam společenstvo. Je to služba. Není to budování miliardářské říše. Je to služba. Včelaří se blbě a to je celý problém. Ale jo. Bude líp a všechno dobře dopadne. Bude líp, ale my nebudeme.